Klara si dala vzadu jenom panáka. No, když jsi ale přímo naplnil. Přímo si naplnil. Mezi tím jsi změnila tu stranu, podařilo se ti tam. No, to je rychlost, prosím. Tady já se tady vykecávám půl hodiny, já za chvilku budu chraptět a ona si vyměnila jednu stranu. Já myslím, že jsme ready, můžeme zpívat, hrát a tančit. Tak, Achy Breaky Heart. My achy breaky heart, he might blow up.